Tady je nějaký spawner něčeho. Čus, jsem Čvrdejka a dneska tady máme lidi další pokračování z naší nový magický série s Maky. Čusík. Akorát Maky už je někde v hloubi, jo, tamhle pode mnou, nebo nade mnou spíš vidím takový ten nick tam pod tím stromem. Maky, jak jsi začala už hloubit nějakou děuru, kde bychom když tak dneska mohli vytěžit nějaký věci? A jinak všimněte si lidi, kde se nacházím. My jsme našli s Makinou takovýhle nádherný biom s takovýma fialovejma stromama, který Maky říkala, že prý je magický, nebo co jsi říkala? Já si myslím, že to bude magický. Ne, ono to vzniklo tak, protože jestli vidíš, koukni na tu támhle tu věž. No jasně. Já myslím, že tam je ten čaroděj nějaký. Tak my můžeme rovnou zkontrolovat, my jsme to ještě nebyli, že jo? Nechceš? My jsme možná mohli tam kouknout. Jo, můžeme. Tak jo. Počkej, než se vyspíme. Stačí jeden. No, teď já už jsem tady. Dobře, tak já rovnou teda zajdu tam nahoru, mě by fakt zajímalo, co tam teda jako reálně bude. A dneska, co bychom měli teda jako v plánu, chci rovnou říct, takže bychom teda šli samozřejmě těžit a za druhý bychom chtěli kouknout i na nějaký první questy, protože tady máme právě questbooku, kde teda máme jakoby spoustu questů, si můžete všimnout, je jich tady opravdu hodně, takže bychom nějak plus minus teda začali a uvidíme, co a jak se vlastně dál jako bude dít. Mě by to fakt zajímalo. Takže mrkneme na to, samozřejmě pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky, jdem se o to vrnout, jdem dovnitř, co tam schválně, ale počkej, to je nějaká rovnou knížka hned na začátek. Tome of Boots, tady další knížka. Jo, tak knížky, já jdu zatím nahoru, okay. No vidíš, prostě tohle je nějaký divný, jo? Jsou tady samý knížky, jo, okolo. No já je beru jako, já beru všechny, by mě se fakt jako zajímalo, k čemu potom ty knížky budou. No tak tady jsou... TNTčko! Kde? Tady. Super. Jak jsi otevřela tu česku, že jo? To byla past. Prosím tě, dotaz. Bylo tam něco teda nebo ne? No, bylo tam 3 zadku knížek. A nevzal jsi ani jednu. No to jsem nestihla, jak jsi na mě zařval, že jo? Chápu. No tak rypno. Tak to se moc nepodařilo. Vašku jsi to posral. A co já? Nemáš řvat TNTčko, klidně bych umřela, ale ty knížky... Já za to nemůžu, tam bylo TNTčko, prostě pastička. No, další věc, co jsme ještě zjistili, když jsme vlastně to hned minule vypli. Máme tady takovýhle Codex Arcana, jo? Což je nová věcička, která nám hned tamhle nahlevo, nahoře, vidíte ten, takový ten, tu jedničku s tím barem, tak to je v podstatě, to nám to právě přidalo pomocí toho, že jsme to jenom otevřeli. A je to podle mě nějaká knížka, která je jakoby právě zase spojená s nějakým magickým questem, nebo magickým modem, kde máte tady různý jako možnosti, že si můžete asi vytvářet nějaký jako různý věci, vůbec třeba nevím. Já jsem to nechtěl moc jako tady pročít, protože jsem fakt jako si říkal, hele, to necháme na video, aby jsme ještě něco nespustili, že jo, nikdy nevíš. A tak dokonce i nějaký rituály budeme dělat, jo. To bude taky docela vtipný, tady rituál. Ale já jsem tady šla jakoby na stranu toho biomu a vidím tam takový hezký baráček. Okay. Máme tady oceán, takže můžeme aspoň plout vlastně, kam budeme chtít pak někdy do budoucna. Jasně. A tam je to nic. A ten baráček mě zajímá. Teďko já tady mám u sebe tam ty... ještě něco. Já mám ještě u sebe ty knížky, co jsme tam odtamtud sebrali. Mm-hmm. Ale teda nevidím, že by to teda něco jako dělalo, jo, protože teď, když to chci otevřít, tak to nejde. Možná ty knížky budou potřeba pro nějaký jakoby očarování. No, třeba. Uvidíme. A zároveň teda jo, lidi, máme už i česnek s Makinou. Takže jsme ready na upíry. Hele, je tady věž, do tý nejdu a pak je tady... No. Ty vogo, já jsem, dobře. Baráček, červený koberec. Viděla jsem tam i villagera. Ale k tomu se dostanu. Já teďko teda vůbec nevím, kde třeba... Jo, tam seš, už tě vidím na mapě. Já teda běžím za tebou, jo? Nic tady není, jo. Je tady jsou tady furnejska a blast furnejska. Ale viděla jsem tady villagera tady nahoře. A jdu se za ním podívat, co dělám. Protože si myslím, že bude nějak taky jako důležitý. Tamhle ten domeček, to je hezký. Jo, tady je ten villager, pojď sem. Jo, já tady mám želvy, jo. 4 želvy. Hej, co to je? Tak to je ten baráček na ten druhý portál. Tak to je super. Ale zatím jsem nenašla, kde se ten portál utvoří. Tak to když tak potom nějak jako zjistíme.
Ale to je dobrý, že tady máme rovno takhle oba dva. Ale je to jakoby ten týpek, co ti prodává a... Tady, ne. Jo, hele, počkej. Tam co se pak? Máš tam něco teda? No, tady je žebřík a schovaná... Jo, mám ten portál. Super. On ten portál má na půdě. Co? Tak to je fakt divný. Ale tak jako hlavní je, že teda jakoby ty portály oba dva, takhle tady máme jako vyobrazený a můžeme jakoby se na to mrknout, když tak třeba v nějakým určitým díle. Takže, no to jsem celkem zvědavej. Já jsem jinak tady sebral, prosím tě, sugar caney, jinak nevzal jsem ale žádný písek, takže já ještě jdu pro písek. I když vlastně to nepotřebuje písek, ne? Na co nepotřebuješ, ne? To mě teďko taky vlastně napadlo. Můžeš dát kamkoliv k vodě přímo. Jo, jo. Já tady kradu uhlí, protože potřebuju uhlí. Dobře. No a já se asi podívám na nějaký prvotní ty questy, ne? Právě jakoby, aby jsme to nějak pustmíl začali procházet, aby jsme zjišťovali, co tady teda jako je v těch questách, aby jsme se pomalu dostávali prostě dál a dál, že jo, aby jsme měli hlavně ty všechny ty magické věci a takhle, no. Jasný. Co jediný, co jsme ještě jako ne, že přišli na to, to ne, ale jak jsme vlastně sázeli naši malou farmičku. Ano, to tady máme tady. Tak vlastně musíme získávat nový a nový jako tady. Druhý ne, kytek, surovin, když to jídel. Tak řekneme. Jídel, ano. Protože tady je právě jakoby quest, nebo quest, mod na to, že máte, čím víc jídel ochutnáte, tím víc máte srdíček. Můžete si všimnout, že už já mám dvě zlatý srdíčka, to se mi přidal jenom díky tomu, že jsem ochutnal nějaký jako víc jídel, což je prostě super věc, co si budem. Dobrá, tak já dám teda sugar caney teda vedle té vody, a to tam teda takhle máme připravený, jedna a dva. Tak a takhle to tam teda máme a 6 sugar caneů máme teda v čestě. Co teda první nějaký quest? Začneme tím, co je na tom domově, jo? Tady máme přímo kolonku, která se jmenuje Home. Takže, máme tady teda začátek Welcome to the Old Magic 2. Jo, tam je prostě jako, že jako vítejte nic víc, prostě to je všechno. Ale, když to odkliknem, tak získáme 5 expovacích levelů, takže mám najednou z ničeho nic 6 levelů, jo, jakoby, ty to taky máš nebo ne, to bys to přidalo? Ne, já mám 3. Jo, takže ty to taky možná musíš všechno odklikávat, takže pozor na to, možná jestli si nebudeme udělat nějaký takový ten tým, já se na to možná ještě mrknu, jestli, hele, mají tým, jo, počkej, hele, create a party, tak já ti tam přidám, done. Seš tam? Dobře, tak já zkusím teda odkliknout něco jiného, jo. Tady mám contact us on Discord, jasně. Přijalo se ti to? Udělal se mi tam jakoby vykřičník. Jo, takže, no jasně, tak ty můžeš ještě tak potom odkliknout a získat všechny ty rewardy zase jakoby tam nahoře. Jakoby on se odklikne, ale já si to jako odkliknu skrz tu věc ještě, jako musím stejně na to jako kliknout. Jasně. Dobrý, takhle, tady máme další a tady máme potom nějaký projekt E, Here are the things related. Dobře, to není ani nějaká extra potřeba, prostě to jsou nějaké informativní věci. Tady potom máme něco ohledně developerů, taky 5 expů, jasně, playtest 3, jasně, prostě jim jakože ukázka, jakoby ukazují tam, kdo to teda na tomhletom modpacku všechno jako dělal a takhle, což to chápu. Ale získali jsme za to tím pádem 31 levelů. Já mám 31 levelů, jo, prosím. To je fakt šílený. A special thanks to you. Jo, taky odkliknu, děkuju. Tak, a co tady máme? Do note pro multiplayer, tady něco je, jo. Jo, že nějaký mody nejsou jakoby kompatibilní s multiplayerem, ale to vůbec jako nevadí, takže prostě to odkliknem. Pak tady je něco up for a challenge. Co to sakra je? Jo, pokud chceme mít větší challenge tady v tomto modpacku, tak nám tady nabízejí, že můžeme získat nějaký ring, jo, nějaký prsten, jmenuje se to Ring of Seven Curses a je to o tom, že budeš získávat větší damage na sebe, budeš ty dávat menší damage a no, tak to určitě, ne. Nemůžeš to sundat. Takže ne. Ne, děkujem. Pak tady ještě získáme, nebo asi nezískáme nějaký natural kompas, jasně. Počkej, creating a nature's compass will help you find a flower biome that forbidden and arcanus needs. Počkej, nature biome, počkej, nature, kompas. Ano, tady máme, myslím, že máme vytvořit nějaký kompas, ty kráso. Tím, že vytvoříme normální kompas a plus ještě dřevo a nějaký saplingy a tím se nám vytvoří kompas, který nám asi může, nás jako může, jako jak to říct, navádět do nějakých určitých biomů. Tak to zní zajímavě, to jo. To potom, když tak projdem, to teda odklikávat, no už jsem to odkliknul, ale dobře, jakoby vím o tom, že to je tady. A pak je tady nějaký Wyrmroot,
To nevím, co je to zase. To je něco ohledně draků, jo, tady když tak máme nějaký to, nějakou jako vikinu, návod. Dobrý, pak je tady nějaký mod, který jsem měl, začátek něčeho něco, že PSI. Což je sakra co, to si to určitě přečíst. Jo, to už jakoby je začátek přímo nějakýho modu, který je právě nadaný na tu nějakou tu magii. Takže pokud bychom chtěli Maki už rovnou mít jakoby nějakou, nějaký, začít tím magickým modem, že bychom tam měli mít i nějaký hůlky a takhle, nějaký kouzla, tak můžeme začít klidně tímhle. Mm-hmm. Jestli chceš, můžem. Nemusíme, jo, rovnou jako říkám. A nebo můžeme začít tou botaný, elemental craftem, ono jakoby ty questy jsou právě podle toho určitýho jednoho módu, takže vždycky můžeme prostě začít na tohleto a až doděláme ten určitý mod, tak můžeme se prostě dostat k nějakému jinému, co ty na to? Mhm, jo, beru. Tak začneme tím PSIčkem a vlastně tady teda koukám jako nějaký bovine šaman, jsem získal nějakou, co to je, nějaká helma? Maki, proč mám na sobě hlavu krávy, už na to mám hlavu krávy. Ježiš, to je divný. Jako nevím, jestli mi to teda něco přidává, jmenuje se to bovine šaman, takže mi přijde, jako kdyby to fakt musel mít, kdybych chtěl dělat něco právě s tímhletím modem, jo. Takže těžko říct, ale zatím si to nechám na sobě, budu aspoň kráva. No, teďko na začátek. Budu aspoň kráva, to je dobrý. Právě, teď hned na začátek je nějaký quest, který se jmenuje Iron Rod Frame a je tady napsáno, že to je Your First Casting Assistant Device. Což mně přijde, jako kdyby to byla naše první kouzelnická houlka. Mm-hmm. Ale na to potřebujeme teda 4 irony a dřevo. Takže, to vidím asi jednoduše. Pojďme si teda udělat nějaký jakoby věci a pojďme teda asi nejspíš do toho, do nějaký, neže dungeonu, ale prostě pojďme asi nejspíš do... 4 irony už máš. Ty už máš u sebe? No, už se ti vypékají. Aha, ale i tak, nechceš jít jakoby těžit? No, můžem. Hele, co jsem já vytěžila. Nevím, co to je, ale bylo to hned na začátku mých schodů. Strange ore se mi to tady hodilo. Pěkný. Vypadá hezky. No, dobře, tak v tom případě teda, jestli teda mám takhle jako to dřevo už teda, tak já to teda zkusím teda udělat. Uvidíme, co to teda bude. Jestli to bude teda nějaká, nevím, kouzelnická hůlka. Hele, mám inner krystal. Jsem získala. Oh. A jako nepřijde by, že by to teda něco dělalo teda, jo? Je možný, že se musím nějaký kouzla nejdřív naučit, ale těžko říct. OK. Hele, ale odkliknul jsem si to, jo. Takže když tak si to taky pak můžeš udělat. Mm-hmm. I když, no, Iron Rod Frame. Počkej, ona to možná bude jakoby nějaká jenom hůlka, jakože takový to držátko. Takže to ještě nebude možná kompletní hůlka. Takže mám prý vytvořit věc, která se jmenuje Rod Constructor. This station will be used for all your cat assembling needs. Jasně. V tom budeme sestavovat právě nějakou tu určitou věc. Ale, aby jsme to mohli postavit, potřebujeme piston a na to potřebujeme redstone. Takže jdeme prostě těžit. Jednoduše. Víď, Maki. Piston. Ano. Okay. Musíme jít prostě těžit. Dobré, Maki, ty jsi mi udělala teda stonovej krumpáč, já se jdu teda dostat za tebou a jdeme prostě grindit nějaký prostě orečka, potřebujeme se dostat přímo až dolů. A já fakt doufám v to. Hele, počkej, teď máme nějakou kejvku. Irony. Malu se tam kopu, ale musím dělat schody. Dobře. A takhle tady proskočím. Tak a já jdu teda takhle tady rovnou vykopat ty ironky a uvidíme, co tady budou jako za další nějaké jako věci. Třeba tady budou i nějaký nový jeskyně. I když předpokládám. I když jo, ale vypadá to tady trošičku jinak. Možný to já. Jsem dost jako zvědavej schválně. Jo, protože toto vykopat nemůžu, já nemám ironovej krumpáč totiž. Co je tohleto? Nějaký krystal? Nebo co? Elementpedia se mi odemkla. OK. Zajímavý, protože zombík má za tebou. Jako vypadá to zatím velmi hezky. Musím říct, že se mi to tady jako líbí, jako celkově ten modpack. Víš, co mi strašně chybělo? No. Inferium. Ježiš, vážně? To bylo ironicky řečeno. Aha, dobře. Co si pak říkal, že to je trošku divný. Tak, zombíci, pojďte. Já vlastně jsme pozabijím takhle na dálku. A vrhneme se asi teda někam dál. Rovnou bychom mohli teda jít asi i trošku níž, protože koukám, že tamhle už asi nejspíš máme redstone, jo. Což mi přijde taky trošku jako rychlý, no. Pozor, zombíci. Jeden, druhý. Jinak, tady je Course Gem Ore, tady koukám. Našla jsem
Tady je nějaký spawner něčeho. Co je? Ne, pojď, je to v pohodě. Jo, poisonovej pavouk. No, okay. Ne, wow, a to stejího byla zlo asi 10 věcí. Zombíku, ne? 10, myslíš? Cokoliv. Aha. Jo, hele, pozor, vyčka. Jdem po ní, jdem po ní. Mrtvá, skoro je mrtvá, dobrý, už je... Já jsem umřel. Ne, že bych tě zabila já, ale dobrý. Aha, tak děkuju, no, super, jsem umřel díky makině. Tak a je to tady dělaný tím stejným, jako jsme to měli právě v tom vodním světě, že máš klíček a prostě musíš se někam dostat pro ty své věci, že jo? Co to máš? Nevím, a už mám plný inventář. Jo, já teda ne úplně, já mám... tady vyhážu nějaký věci, protože tady je jako celkem dost zajímavých věcí. Jo. Dobrý, jsou všichni mrtví. Takže, co tady teda máme? No nic moc, já jsem čekal, že tady něco jako reálně bude. Já vezmu rovnou další kouli, jo, ten se opravdu bude hodit. Už jenom z toho důvodu, že bychom si chtěli teda udělat samozřejmě ještě nějaký torčky a takhle, že jo. No jasný, to určitě. Takže to na 100% beru. Já si myslím, že asi jako v těchto těch kejvkách nebo obecně, tak budeme vždycky postupovat pomalu, protože musíme fakt těžit úplně všechno. Jsem říkala Vendovi, že tady brutálně od ní budeš muset těžit. Já jsem pak zase Makině říkal, že na jednu stranu jakože jo, je to pravda, ale spíš bych to viděl, že bychom třeba sem tam třeba udělali i nějaký stream, ve kterém bych prostě fakt šel těžit, prohledávat. A třeba i nějaký mody jsou tady přímo dělaný na to, abychom to právě třeba streamovali. Protože třeba to bude úplně totálně strašně nadlouho, takže si říkám, že by to právě krásně se to hodilo na to udělat prostě z toho stream. Třeba jak, že bych udělal jenom si já sám nebo smaky, je to úplně totálně jedno. Ale prostě uděláme radši stream, než abychom to měli třeba na 5 dílů, že jo, ten mod určitý. Mm-hmm. To bylo prostě takový hrozně zdlouhavý a ani... A hlavně třeba, když to bude nějaký velký mod, který vlastně já se v tom budu muset nějak nímrat, tak tebe by to ani nebavilo. No to ne, no. Takže aspoň to nějak uděláme. A navíc bych věděla, že i jako hodně z vás bude vědět jako o tom modu daleko víc než my, že jo? Co si budeme? My jsme takový ty starý. Dobře. No co, normálně když jakoby Minecraft, tak většinou vy, děti, diváci, tak to máte nahraný od lidí, kdo to právě točí a věnuje se tomu. My zrovna už na nikoho nekoukáme. Tak je pravda. Jsme samoucí a ono to někdy jde fakt hodně těžko a pomalu. No rozumím. Jinak prosím tě, máš teda nějaký ten redstone nebo ne? Zatím ne. A ty jsi šla teďko kam? Zase nahoru, protože jsem tady našla nějaký, jo, copper jsem tady našla. Jo, já tady mám sice gold, ale já se teda taky vrátím nahoru. Já jdu jakoby, já to chci právě vzít postupně všechno. Mhm, já budu vypálit iron totiž, protože už jako mám jako ironu docela dost a mám i dost koule, že bych to dala vypálit. No, ne, maky chcípne, nech mě. Já se zastavím, Vašku, pak mě osvoboď, prosím. Nemám jak, já jsem šel nahoru. Sakra. To bude ještě vtipný tohle s tebou tady. On se tam tady zase spavnul nějaký boss, milej. Jo, takhle. A ty jsi už umřela, nebo ne? Ne, jsem zastavěná. Ty jsi zastavěný. Dobře. Tak to jsem nečekal, že tam budeš takhle zastavena. Ale okej, okay. Já jsem si udělal teda ironový krumpáč, jo. To je pro mě asi nejdůležitější. Seberu si tady srdíčko. Děkuji. A jinak mám teda Spider Eye, Source Gem nějaký dokonce. Dobře, no tak jo, tak já jdu tě zachránit. Jo, má hodně hápek, takže v pohodě, já to zvládám. Já jsem se zastavila, mám odkrytý nohy a zabijím přes jeho nohy. Přes jeho nohy. A bude to fakt hodně dlouho, protože jsem mu zatím tady ubyla tady seš. Tak. Nazdár. Okej, okay, a on jde na tebe, tak ne. Jo, Maki, to nedáme. Toho nezabijem. Tak to je fakt vřiti. My jsme teďko ubrali jedno HPčko, to si děláš legraci, ne? On jde po mně! To si děláš legraci. Maki. Já cítím, slyším silverfishky. No. Ou. A mě zabil, teda nezabil, mě zachránil creeper a mám kompas! Oh, a mana steel, ty krásně dělej. Já si musím udělat ironový meč.
Seber všechno, ale já beru Marky všechno, kompletně všechno, co jsem teď teďko našel a utíkám. Zdrhám, jo? Mám jedno HPčko, půl HPčka mám. Zdrhám, jdu nahoru, jo? Jo. Prostě s tímhletím musím přežít, nebo přežít, musím to vynést nahoru, prostě to musíme mít. Hlavně, že jsme získali ten mana steel. Nicméně mám glowing water, mám jakože vodu, která svítí. Můžeš mi vysvětlit, co sakra je? Jako... Fakt ráně nevím, a jinak získal jsem kompas, takže když tak si můžeme vytvořit ten kompas. Měl si tohle pípka zastavit. Dobře, když tak můžeme Maki vytvořit kompas, který nám, jak to říct, ukáže teda jakoby tu přírodu. Mm-hmm. Takže když tak ho potom můžeme v příštím díle vytvořit, protože už mám normální kompas, jsem ho získal tam. No, dobrá, my potřebujeme teda ten redstone, to bude trošku jako na díl, takže mě napadá, nevím, prostě... Půjdeme dolů, dokud neuvidíme prostě spodek. Dobře, tak já půjdu, hele, domů si jdu odhodit věci. Jo, já jdu rovnou kopat, prostě tady, jak máme takhle tu a šachtu. A pokračuj tady. Tak já jdu prostě pokračovat dolů. Maki, tady je Deep Slate. Víš, co to znamená? No to mi něco říká. Takovej ten, jak to říct, takovou tu dimenzi, co jsme měli u jo. tebe? No, to myslím, obsidiánu. To bude docela jako hodně zajímavý. Já jsem se vyspala, mám teda volný inventář a jdu zpátky dolů. Jo, to určitě pojď. Já už si to tady teda musím osvětlovat, protože tady teda nevidím vůbec nic. Já jsem teda musela osedlovat skoro furt. Jako jestli je možný, že tady jsou taky upravený, ale tady jsou všude slyšet pavouci, to je pešílený. No, jakož je tady teda ten deep slide, tak já očekávám, že tady někde bude teda portál do té dimenze, která tady prostě jako je, evidentně, když tady prostě je ten deep slide. Takže to bude docela jako vtipný. Jenom doufám, že tady teďko nebude i ten warden pavouků. Jako. Co? Těch pavouků. No právě, to taky slyším. Já tady těžím něco. To, co bylo na těch schodech, tak tady něco těžím, něco růžového, nevím, co je. Hele, jsem na desítce, teď jsem se koukal, jo. Takže ještě furt, jako by mi mě přijde, že to není jak jako hrozný. Teď jsem na devítce. Jako těžko říct, no. To je, tady musí být nějaký spawner. Asi jo, ale co to je? Darkstone! Oh, Maki, to je nový stone nějaký. Já nemám dřevo. Já, láva! Tak no, pojď na tu třináctku. Co se stane? Jo, tady vše je láva. No, pojď na tu třináctku. Okej, takže... Tady. Ještě kousek, okej. A na 13 se budeme těžit? Jo, pojď sem. Takže uděláme branch mine? Jo. Jo, tak to tam takhle zakopej. Ale očekávám, že tady budou ty pavouci. No, nevadí, já udělám takovou zase nějakou místnost, jako vždycky dělám. Jasně. Mně přijde jako kdyby to, kdyby tady prostě někde byl, já nevím, fakt jak Maki říká, že spawner něčeho, jo. Že fakt těžko říct, ono jaký možný se jít celou dobu kopeme nad nám, jo, pod nima, jo. Já to slyším někde tady prostě, ale nevím kde. O, žeby! Maki! Našel jsem tady něco, čekaj, teď dám či tohoto. Hlavně to prosím sem nevypust. Neboj. Oh. Ale vypadá to pěkně. No, počkej, možná teda pavouk je tady přímo vedle mě někde, jo, takže musím se dávat pozor. Ale vypadá to tam pěkně teda, takže... To by mohlo být celkem zajímavý. Pavouku, pojď sem. Já nemám dřevo. Pavouk je mrtvý, jeden. Dřevo taky nemám. Mám u sebe, jestli chceš? No. Tak ještě tak pojď za mnou dolů. Aspoň uvidíš pavoučky. A tady čuč, takováhle hezká lokace. Mm. A dřevo máš tady. Jo, pozor! Dobrý. Máš dostávat ty. Ty jsi až legraci, tak počkej, pavouky tady musíme zabít. Pavoučku. Dobrý mrtvej. Tak, hele, dřevo máš tady. Jinak jsi vykopal nějaký geode. Geode? To ani nevím, co je vůbec, jenom žádný jídlo už? To je hodně vřití. Tak já jdu rychle nahoru, jo? Ještě tak můžeš vzít i to teda dřevo, vem hodně jídla. A dávej si pozor, či... tam za tebou nejde ten pavouk zase. Dobře, tak já to radši tady zakopu.
Tak jo, vezmu teda hodně jídla a jdem do rychle. Tak jo, tak já se jdu teda na ně mrknout, ale už pavouček tam hezky teda probíhá, takže nádhera, je mrtvej. Já se na to teda mrknu, teda těch pavouků, teda vypadá to, že jich tady bude hromada, takže to se máme fakt jako na co těšit. Já už tady udělala i spalovnu. Spalovnu? No jako vypalovnu okay. Takhle, ne spalovnu. Maki, zabo! Já už nemám hapka. Dobrý, hej, já se radši podívám. Vypadlo. Jako zuby spidera. Okej, okay. Jo, taky mám. Spider drop. Aha. Zajímavý. Okej, okay. Já vyjdu tady. Máme tady diamanty! Jakože, Maki, druhý díl a už máme diamanty? To je docela dobrý, ne? Vidíš. Sakra, jsem mrtvej. Dobrý, já jsem se Makinou portnul, aby to bylo taky jednodušší. Ale měl bych si teda asi nejspíš taky teda za chviličku potom udělat nějaký ten, kde mám torčky? Už nemám žádný torčky? Jsem slepej nebo co? Měl bych si udělat potom nějaký armor, jo, aby to teda bylo daleko lepší. Jinak já bych teda měl zničit už konečně ten spavner na ty pavouky, už mě fakt jako vytáčej. Umřu už konečně. No já právě ho hledám. Kurňa, poison všude, bože můj! No tak jsem asi mrtvej, nebo já nevím, co to... Oni mají kolem sebe! Poison nějakej. Co to je? Dej si pak i pozor, jo? Já mám na sobě poison ještě na 4 sekundy. A já jsem neměl právě pickaxe u sebe, tepe na prd. Fuh. Tak, musím se rychle vyhýlovat. Ježiš, má ten pavouk kde za mnou! Ten, co má ten poison na sobě! On má kolem sebe Maki rozvíří poison. Chápeš to? Mhm, je divný to. Co to je? Prostě evidentně tady bude mít asi takovýhle speciální nějaký moby, který budou mít na sobě takovýhle efekty, anebo budou třeba daleko silnější, no to se máme na co těšit. Jak ty torčky už jsem konečně našel, já měl celou dobu v inventáři, jo? Tak já jdu vykopávat ty diamanty. Ok. Běž do hajzlu, máme spider. Máme 4 diamanty. Maki. Ten pavouk mě tak štve, že já se nemůžu vůbec do něj hitnout, co to je? Víš, on má strašně moc hápek, ale... Má, no, ale není to tak hrozný. Prostě musíme ho jenom dostat. Hlavně nejhorší je na tom to, že já prostě furt celou dobu jako do něj hituju a nešlo to prostě se do něj trefit. Já nevím, jako jsem snad jako slepej, nebo já nevím, v čem byl problém. Úplně otravný. Cože? Ježíš, mohl si příště kopět plus ještě o jeden blok vejš. Okej. Okay. Ještě pavouku tady. Chcípni! Maki zabij ho, dělej, už mám málo. Mrtvej. No, sláva. Tak dobrý, ty hráze, to je fakt tak otravný, to je šílený. Čekám, z jaký strany se vyroje nový. No bo, z jaký strany se spavne úplně novej vejtej, tohle ten. Já bych se tomu ani nedivil, že by to tady bylo za chvilku. Už vidím spawner. Jo? Zjíš to? Snažím se, ale jdou po mě. Ty byla vidí na tom to příště liány. Mamo! Dobrý! Super! Konečně! Takže to je v podstatě takový mini dungeon, když to tak blbě řeknem. No. Možná ještě těžší než dungeon, protože tady jsou blbý tyhle ty poisonovitý pavouci. Hrůza tohleto. Ale dobrý, ale jako nepřijde mi, že by se už nějak jako spavnovali další, takže asi nejspíš další tady teda nikde není. Díky bohu za to. Jo, viděl jsem. Já jen tady teda pozabím teda ten zbytek. Pojď, pozabíme všechny. Ještě. Jeden, poslední. No! Ne, ale furt jde někde ještě slyším, tak je to zvláštní. On je tamhle zablokovaný. O, kuše je tady. Name tag tam byl. Byl tam bucket, ten můžu taky vzít. Envilka, ta se hodí určitě. A diamant horse armor tam je, jo? Ten name tag taky beru. A lead lasso. Dobrý. Ty kráso čum, kolik toho tady je. To budu ty vole šílený. Půl roku těžit. No ale jako jo, co si budem. Je to tady opravdu obří. A teda žádný redstone teda nevidím, což mi teda ne, že ne, ale docela dost štve. Pozor, tady je další spamner. Zase pavouci. Ale tentokrát teda nejsou poisonový, jo? Jo, tak aspoň něco. Prosím, takže počkej, za malký se portnu. To bude jednodušší. Fuh. No. Takže evidentně víme, že teda takhle dole se nejspíš spavnujou takhle pavouci. Že jsou tady prostě nějaký, jakoby, kejvky, který prostě je to takhle, jakoby... Spavnuje a takhle prostě, je to docela na prd, tady no. Další, ty vole, ten s tím poisonem.
Ty si až tak radši ne. Ne. Ježiši. Jo, tam byl další spawner. A co to je? Redstone! Potřebuju redstone. Ale co to je tady ta krev? Maky, tady je krev. Už si umřela, koukám. Jo. No, to se máme na co těšit. Budeme si muset fakt jako udělat asi hodně velký nějaký armory a takhle, protože jinak jako asi nemáme ani vůbec šanci, no. Ty vok, ale zase jako aspoň je to takový záživnější, ale zase tě to úplně s promotím sere. Ale zase bude dobrý, až to jako vypleníme, tak těžení tady bude libový. No to si myslím, že asi jo, no. Wow. Pod vodou to tady jaký vypadá fakt skvěle. Tam byly i dokonce orečka, který jsme ještě v životě ani neviděli. Jo, bacha, tady je zase jeden, co je... Co? Jo. Zase, který má strašně moc hápek, tak jsem se ho snažila zastavět, ale nikdo mě zabil. Tam je totiž nějaký pavouk, který plive, podle mě je tenhle ten jed. Protože nikdo nechtěl mě, ale vždycky to na mě přiletí. Hele, je to možný, nebo to byl ten nějaký ten podobný pavouk, který v podstatě má kolem sebe zase tu auru, no. No jasný, ale celou dobu nic a pak z ničeho nic, víš. Jo, takhle. No, tak či tak, já si myslím, lidi, že bychom to tady asi nejspíš mohli ukončit. Já už se teda pomalu jistě dostanu teda nahoru. Prohledali jsme teda první nějaký lokace takhle pod zemí a máme aspoň nějaký jako věci, takže za to jsem teda rád. A... Ty vogo, tady je druhý, který má strašně moc zápek. Ježiš. To je šprdel, ne? To fakt je špatný tohleto. Tak mám ti pomoct, nebo... Ne, jdu ho zastavit. Já třeba ani nevím, kde jsem. Jo, tady odsud jsme vlastně přišli, jo, jste to vůbec nepamatoval. Když další pavouk, co tady děláš? Zmetku. No, jdu teda nahoru. Já ještě teda v tuto chvíli teda jenom vycraftím právě tu věc, kterou jsem chtěl teda jenom dodělat, nějaký ten stůl a to máme hotový. Já jsem se teďko hezky ještě vyspal, pojďme se mrknout teda na ten stůl, na to potřebuju teda dřevo. Klasický, je to úplně totálně jedno. Potřebuju goldy, já to úplně totálně zapomněl a ten piston vlastně. Já je tady vlastně. Dole mám. Tak vem prosím tě 3 goldy, já v rychlosti teda udělám ten piston, ať to teda máme vyřešený. Takže potřebuju snad tohleto, já už řeknu, jak se dělá jako reálně piston, jo, takže musím na to ještě reálně ještě sám o sobě přijít. Tady mám dřevo, to se bude hodit, ano, děkuji. Potřebuju to mít v obráce. Takhle, že jo? Jsem to měl předtím blbě. Můžeš mě portnout? Já už nemám, já už mám plno. Hned tě portnu, mám piston. A můžu vyhodit třeba tu mrkev, tu máme, tady máme víc. Tak, máš to tady. A vidím to teda na to, že mám teda piston, potřebuju teda ty goldy a se ti vypalujou. Dobře, a jo, pak jenom dřevo nějaký, jakoby... Asi jako plenky, máš plenky ještě? Malečku, zase mi tady děláš v těch českách bordelu. Já to tam naházel, protože jsem musel rychle. No to mě nezajímá. Sorry no. Hodím tam teda tohleto a třeba i tohleto. Jo, hodíš mi prosím nějaký dřevo? Máš v česce. Já jsem chtěl plenky, dobrý, dík. A goldy, tohleto můžu vyhodit. Tak a jdem to teda postavit, uvidíme, co to teda reálně bude. Hele, dal jsem tam teda dřevo a nefunguje to, takže ono je možné, že to potřebuje klasický logy. Jo, potřebuje to klasický logy, takže plenky ne. Logy tady nějaký máme, sice teda asi jako teda Matina na mě... No. Lidský maso. Jo, to když umřeš, tak to získáš. Tak a mám to, takže máme tady teda nějaký rod konstruktor, ten můžu dát třeba sem, vypadá to nějak takhle, zajímavý takový stůl a do toho tam potom můžeme dát právě ten rod a z toho se nám asi nejspíš teda postaví právě nějaká ta kouzelnická hůlka nebo něco takovýho, teda aspoň já v to tak jako doufám a právě my si potom tady můžeme postavit už první věc a to je focusing rod a to vůbec třeba nevím jako k čemu je, jo, ale uvidíme. Uvidíme, třeba to k něčemu potom bude, já si sám o sobě na ten quest, na ten mod, budu asi nejspíš potom muset pojet, abychom reálně věděli, k čemu to teda vlastně jako asi je, no. No, nic, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like, my se uvidíme příště u dalšího pokračování a zatím čus.